chlapců, pojďme, velké problémy, výborná obrana! USK, Jaromír Boháčík zkušeně zakončil, 5-0, zahrávače sloní, Lukáš Fešter, krátký pokus, ale Pavel Grunský doskočil a nádherná nahrávka na Jaromíra Boháčíka, který tvrdě zasvědčoval do koše. Byl. Budeme doufat, že sudí ty zákroky budou pouštět i na druhé straně. Michal Mareš, krásný zisk, Jaromír Boháčík ho jistil. Je tam mnoho celkem snadných nájezdů opavských. A včerejším tkáním agresivní obrany. Její opavští fanoušci pískají. Rozhodně. Další úspěšná střela Jaromír. Dostane pěti týmový faulu a Jaromír umí obilit se dobré pozici. Jaromír Boháčík!